Zdravím všechny přátelé, dobrého čtení v Novém roce a dneska vám přináším něco, co tu ještě nebylo. Fantaskní román autora Petraka Procházky Stará škola, který se prolíná ve dvou různých časových rovinách a má dva úplně odlišné hlavní hrdiny. Osmiletého Filipa a nejznámějšího českého národopisce Karla Jaromíra Erbena. Říkáte si, co pro Boha můžou mít tihle ti dva společného? Je to jednoduché. Oba nesou stejně těžké břímě. A to uchránit tajemství, po kterém touží samotné peklo. Filip Kakos vyrůstá v komunistickém Československu. V rodině vědce, zaměřujícího se na paranormální jevy v Erbenově díle. Jejich rádoby poklidný rodinný život se začne proměňovat ve chvíli, kdy Filip nastoupí do první třídy staré školy. Co strašného se skrývá v jejím sklepení, před kterým se třesou všichni poškoláci? Peripetie Kakosových se prolínají s příběhem samotného českého spisovatele Karla Jaromíra Erbena, který právě chystá tolik odkládané vydání básnické sbírky Kytice. A když se mu jednoho dne do rukou dostane něco, po čem prahnou síly zla, jeho život je ochromen strachem. Strachem o sebe i svou ženu Betinku. A jak tohle všechno dopadne? To se rozvíte, pokud si na našem e-shopu pořídíte román Stará škola.